České republice roste možná nový Bruce Lee nebo Chuck Norris. Jmenuje se Matěj Říha, pochází z Liberce a ve svých 12 letech už dobil téměř celý svět. Odborníci se shodují, že takový talent na karate tady nebyl několik let a pravděpodobně hodně dlouho zase nebude. Vydrž to, vydrž to. Tohle jsou obrázky z Dubaje. Matěj to tam natřel všem, kdo vkročili na tatami. Medaily mu předávali šejkové a psali o něm největší arabské noviny. Proč medaily? Krutá, ne? No, ta je krutá. Byl hodně důležitý, protože jsem se seznámil s další konkurencí vlastně z Asie nebo z Afriky. Všechny porazil. Vědět o sobě dal už jako malý, když si na mámě vyškemral, že chce karate dělat. Od té doby si jezdil celý svět. Vícemistr Evropy, vícemistr světa a třetí na mistrovství světa. Doma na krbu má už 64 pohárů, jen jak si pro vysvědčení si malý gymnazista dojít ještě nestihl. Kdy se učíš? Učím se v autě, při cestě na tréninku, nebo když zrovna nemám trénink, tak doma. Lidi, kteří to nezažili, se neumí představit, že to karate může vlastně znamenat až takovouhle dřinu. Mezi poháry mu jeden chybí, a to ten pro absolutního mistra světa. Čekatel na černý pás sebevědomě říká, že si pro něj letí do Istanbulu už v dubnu. Tatami number 5. Last call. Kdo ví, třeba si supertalentu z Čech, který vyhrává jeden zápas za druhým, pak všimnou i hollywoodští producenti. Z Liberce Ivan Berka.